Hledáte stavební parcelu? Jednu takovou pro vás máme v části Kladna Motyčín. Parcela má přes 3000 metrů čtverečních a nachází se v klidné lokalitě obklopené zelení. Motyčín je ideální místo pro rodinný život. V okolí máte školu, školku, dětská hřiště a nebo přírodní park Krnčí a Voleška, kam můžete vyrazit na procházku či projížďku na kole. Na okraj Prahy se dostanete za 20 minut. V dojezdové vzdálenosti 8 km máte dálnici D6 a D7. A pro milovníky krásné přírody je nedaleko CHKO Křivoklátsko. Tak se neváhejte ozvat a přijďte se na tento zajímavý pozemek podívat.